Dneska budu hrát hru Gearworks na Amigu. Je to z roku 93 a je to hra na jedné disketě. Takže spouštím. A uvidíme, jak to bude fungovat. Jestli to bude fungovat a doufám, že to nebude německá hra. Tak, tady bude nastavení nesmrtelnosti, bych předpokládal. Jo, je to tady, takže všechno je vypnutý. To je v pohodě. Jak to odstartuju? Asi zmáčknu myš. Asi jo. Animovaný. Doufám, že to nebude propracovanější než celá hra. Ajajaj, to bude nějaká logická s ozubenýma kolama. Proč je to černobílý? Je, to jsem hrál někdy na něčem, na arkádových, ne. Nebo jo. Hrál jsem to strašně dlouho, než mě to zabilo. Jestli to ono vypadá to teda, tak co to má znamenat tohle? 7575, to je asi nějaký kód tam mám zadat. Dobře. No jo, tak to bude určitě ono. Tak to jsem nečekal. Tady se podíváme na nějaký... To je zase obrázkový jenom. Tohle bude žebříček nejlepších. 50 000 na prvním, 15 000 na posledním. Tohle je nějaký zápis. Safe load? Ne. To je, kdo to vyrobil. Mhm. Tady, co bude ale odstartování hry? Tohle bude něco se zvukem. Vypnutí a zapnutí muziky. Bych tu muziku asi vypnul, ale zatím nechám. A klíč, to bude nějaký zadávání kódu určitě. Insert code, já to věděl. Takže tohle bude start hry. Já jsem si měl ještě posunout kameru o ten centimetr. To má být. Posunu si ještě kameru. Nějaká šikmá věž se tam objevila. Tak já si to posunu takhle. No jo, je to ono. A má se to neovládá na joysticku normálně. Takže co se tady vlastně dělá? Máme skáču nějaký příšerky. Já tady musím nastavit ty kola, abych roztočil to kolo na druhé straně. Ježišmarja. Zajedu dolů a tím se přepnu sem. A mám to na čas, takže já si vemu tady kolo, modrý kolo. To už asi mám. Jsem ho takhle připnu. Ne. Tak ho asi nemám ještě. Já si myslím, že... Jo, počkej, já mačkám se něco jiného. Tak, takže já když ho takhle zapojím, tak ono se točí taky. Jo, teďka mám jiný kolo. Teď jsem ho dal pěkně blbě. A já to musím nějak zničit ještě. Teď už s tím nehnu. Tak bombu si vemu. To by měla asi ničit ty kola, jo. Tak bomba ničí, zaměřovač nevím. A já to zkusím, sem to nedám, sem to jde. Malý kolo, jde sem. Velký sem. Další velký takhle. Tak a tímhle způsobem já převedu to, ten točivý moment. Protože to nejde semhle. Můžu dát pryč. Takhle až nakonec. Kolik mám času? Už jsem skoro v půlce. Ne, to jsem dělal blbě. No, teďka jsem to zkazil, takže zase bombu. Na co je ten volej? To by mě zajímalo. Vemu si volej. A teď to promažu. Nebo zabiju tady toho parchanta? Ne. Tak nevím, čemu je volej. Zaměřováč. Jo, zaměřováčem je zabiju.
Oni totiž tam potom překážejí a... Tak jsem nikoho netrefil a pak tam nejdou dávat ty kola. To je asi na to. Tak teďka tady potřebuju tohle a teď to nějak propojit. Tohle je zase to divný kolo, který mi někam normálně jde a teď nejde, tak já nevím. Já si zase budu muset zničit to, co jsem tam právě dal. Tohle nechci, tak to dám jinam. Tohle se pohnu dál. A je to. Tak. Jsem to rozjel, dostanu nějaký body. No a můžu pokračovat, takže počkat, tam mám kola, dole je zaměřovači, to je zabíjení příšerek, takže nevím, na co je ten volej, že by se mi mohlo zadřít to kolo někde. To jako pokračuje ten čas, jo. Myslel, že budu mít novej čas. Co to má znamenat? Asi nepropojím jen tak. Tak to je nějaký těžší tohleto, než jsem hrál. Svítějí dvě okna, to mám asi udělat dva levely. To by ještě jakž tak si myslím šlo. Takže znovu, už jeden život vtahu. Tohleto nevím, k čemu je. Takže jdu na to, nebudu se tady zdržovat. Tohle půjde? Nepůjde. A sakra. No, jak tohle rozchodím? To už nerozchodím, tak to musím se odprásknout. Tohle bych mohl napojit. Ono to má po každý jinou barvu toho obrysu. Takže pak mě to mate. Sem to nedám. Sem to dám. Rozjel jsem příšeru. A tohle napojit nejde zkrátka. No, to nejde napojit, já to dám pryč. Takhle. Tohle se nevím, ale tamhle jsem to dal šikmo, na tohle malý to jde napojit. Takhle a takhle. Takže to by byl první level. A dostanu body i za ty, co jsou mimo. Nebo mi to odčítá. Takže malej, ten půjde do rohu. Druhý malej, ten sem už nikam nedám. Takže ho dám sem, což jsem dělal blbě. Musím pokračovat dole. Tak. Tohle do rohu nepůjde. To jde jenom tady do rohu na tohle druhýho malýho. Tak, ono to má různý takovýhle zákonitosti. Takže... Až si to člověk osvojí a už ví, co kam může dát, co k čemu pasuje, a nemusí tam z toho hodinu pasovat. Tak. Ale mně přišlo, že jsem ty nepřátelé rozdrtil tím kolem, když jsem ho tam položil. Nevím, proč bych je měl zastřelovat, když je takhle rozdrtím. Zjistíme později, co je tohle. Jednorukej bandita. Tady si můžu něco vylosovat. Zajímavý. Takže já si můžu vylosovat ty bonusy, to si to asi moc nevylosuju. Tak jdu na to. Konec nula. Asi to mám zastavit. Olej. A blbě. Ale dostanu něco, ne? Tři oleje bych měl dostat. Jo? Tak jsem si něco vytočil. Dobrý. Tak další dvě okna. Takže tohle sem nenapasuju. To je blbý, takže začnu v prostředku. Tohle sem napasuju. Tohle zase ne. Tohle začíná být kritický. No, takhle zabiju toho příšeráka, tak já nevím, čemu tam vadí. No, možná zjistím časem. Tak a teďka to musím nějak tady spojit, to tímhle nepůjde.
Tímhle by to nemohlo jít. To asi nespojím už ničím, mám takový pocit. Sem to nedám. Aby se zadřelo. No dobře, tak uvidíme potom. Tohle to malý, to mi nepomůže. Mám tady problém. Sakra. Tam jsem. A nic, jdeme dál. No, tohle to bych měl a teď tady to musím oddělat. Tohle odprásknu. Tohle si tam zatím nechám. Tohle. To tam asi nechci zatím. To je to samý. Tohle to velký bude mi k něčemu nebude, to taky nechci. Na to nedojedu. Tohle to malý, to by mi mohlo pomoct. Možná. Tam jsem to doufám nezasadil těma zubama dohromady, to by byla konečná. Já to nespojím normálně. Tyhle ty velký. Normálně je chci, ale teď je nechci. No to nespojím. Já to nedám dohromady. Tady se musím dostat do něčeho normálního. Tohle. K tomu nenapojím tohle velký. K tomu napojím to malý. K tomu malýmu. Tam nedošáhne. Sakra. Tohle by šlo. Jenže to tady furt... Já to neumím napojit. Tohle to, co držím, napojím na malý. To už tam mám. A na to malý napojím to velký. Proč tam nemůžu napojit to velký? Tohle vyhodím. A na tohle malý můžu napojit velký. Až ho budu mít. Tohle si dám stranou, budu čekat na velký. Teď na to napojím tak. Teď to musím nějak spojit. Čím to spojím s tím? Zase tím malým. Jenže já to mám nějaký celý posunutý. A to už nedám. Už to nemám ani kam házet. No takhle. Tady k tomu bych dal rovnou to velký. Asi. Šikmo, ale. No to už nedám. No. To je tak, když se jede ze dvou stran. Potřebuji z jedný normálně pokračovat a vyřešit až ten konec, a ne takhle to tady spojovat v prostředku. Tak. Takhle. Malej. No, teď jsem skončil, protože malej tam nedám, ten dám sem. Tak můžu rovnou pokračovat tady. A už to zase spojuju takhle blbě. Už jsem si se vůbec nepoučil z minulých neúspěchů. Počkat, takhle. Já tady jedu do slepý uličky, já to vím. A je to úplně jednoduchý. Takže mám coiny jedna, kde si naberu další coiny? Zatím nevím. Ne. Je, já to radši zničím, nebo pak už se toho nezbavím. Tak, to teďka neudělám. Takhle. No a tady zase to napojení. Tady bych potřeboval malinkou, tak dobrý.
malinký kolečko, to spojilo a je to v pohodě. Takže jdu do dalších oken, ne? Najdu ještě vylosovat něco. Co já chci vylosovat? 800p jako body, jo, to nechci. Zaměřovač jsem nepoužil, bomby používám nejvíc, takže bomby asi budu chtít. No na co je ten volej, sakra? Bomby. Teď. Sakra, takže zelený. No to už jsem prohrál, ne? To tam nic není takovýho. Tak si dáme 3 zelený. Nedáme. Nevadí. Já bych chtěl dojet tuhletu věž. Hlavně teda. Tak, teď se mi to komplikuje tím, že mi tam dali díru. Mně to nevadí, asi pojedu tady svoje. Tak. K tomuhle to nenapojím k ničemu. Já to zahazuju. Malej čudl. Semhle. Větší čudl, ještě větší čudl. No tak to je, co ještě tady takhle zaplácnu, tak. Malej čudl, je to. No, když to takhle krásně jde, tak to jde. Určitě, když to nejde. No. To jsem zase už blbě. Tak musím z druhé strany. Tak tohle zase semhle. Tam jsou nějaký větráky, nevím proč. Když tam vymýšlí ten příšerka. Tohle není nejlepší. Tak malý čudl. Velký čudl, tohle jako pojede, jo. To nemůže fungovat, to se mi zadře právě určitě. Ještě budu pokračovat tady. No jako tohle sem to nejde, že jo? To by se zadřelo, jak to, že tamhle jsem to dal? To je nějaký podezřelý. Uvidíme, co se stane teda. Zadřelo se to. No ale volej mi tady nemůže pomoct přece. No. To je nesmysl, já to musím oddělat. Takhle. Tak nevím teda, co to má znamenat, ten volej furt. Ale to, na to přijdu, anebo mi to ta hra ukáže potom, nebo si to někde dočtu. Tohle musím zase až sem. Malý, velký, proč, jo, já jdu obráceně, protože se mi to tam nikam nepodařilo nacpat. Takhle veselé pokračuju, už trošku vím, co pasuje na koho a kam. To jsem neměl nejlíp, takže budu pokračovat tady, takhle. Takhle bych potřeboval malý kolo, to nejmenší, nebo sem, tak dobrý, taky to jde. Podle mě ty, co nejsou zapojený, tak mi to odčítá ty body, ale já to v té rychlosti nestihnu si všimnout. Malý kolo, velký kolo, to by se zadřelo. Tohle sem nedám, takhle. Malý kolo. Velký. Malý. Větší. Tady budu mít určitě problém tohle spojit. Sakra. Tady překáží, že nevidím. Tady, a teď bych potřeboval malý kolo, tohle teda tady zapojím, i když k ničemu. No tady může být, a teď jsem tohle, tak.
Všechny se točejí, dobrý. Bych možná mohl ten obraz trošku ještě roztáhnout, protože tam je šedivo, to je zbytečně zmenšuje. No i když zase tady, je to úplně doprava skoro na konec obrazu. Takže bomby jsem říkal. Bomba. Druhá. A teď už mám vydělaný 3 bomby, ale kdybych trefil ještě jednu, tak jich mám 5. O, 5 bomb. Přidejte mě. No, tak se mi to líbí. Jo. Takže tohle je celý obraz, ten ta šedivá, to bych mohl oříznout. Jo, a můžu to pauznout? Můžu. Takže já si zvětším obraz, protože škoda to mít takhle oříznutý, když tam okolo stejně nic není. Já nemám myš, musím si ji vzít. A teď to takhle nějak trošku zvětším. Ještě kousek, tak. Není tam místo, takhle vpravo. Abych nevoříznul ten jeden pixel, to by byl problém. Tak, takhle je to lepší. Takže já to odpauznu a jdu na to. Jsem to neodpauz. Proto. Samozřejmě úplně na blbou stranu a mohl jsem to někam zahodit. Kolo, to se musím sem. Jsou tam 2 díry, budu se obět. Ale to mi zatím úplně problémy nedělalo. Teď jsem se unáhlil. To nebude spojený, nebo bude? Doufám, že jo, když to bylo barevný. Sakra. Máme tu problém. Potřebuju... No tady to nenapojím už. Sakra. Co s tím? Malý kolečko, to mi tady nepomůže, to mi to zničí. Sem to jde, ale to se nenapojí tady s tím. Takhle. Dál se nehnu. Ale tady přesto, takhle by to šlo napojit. Takhle. Takhle a tady potřebuji teď malinký. Hodím sem, pryč. Tohle, to je malinký, to není. Je? No, ale mám tady hromadu, který... No jo, odečítá mi to tam něco, takže za ty, co se netočí, se mi odečítají body. Tak, co máme tady? No jo. Tady to by mělo být jednoduchý, ne? Co je tady za problém? Vesele jedu dál. Tak a teď už to jenom spojit. Tady mi stačí tohle malý a je to úplně jednoduchý, žádnou děuru mi sem nedali, ani tamhle nahoře nějaký točící se divný věci, ale jako nepotřebuju. To mi tam nějak moc neblokuje. Tak nebudu už v tom nejvyšším patře? Myslím, že budu. Ne, já nemám nic. Coiny 3, jo, kde jsem to nazbíral. Tak ještě. Bomby. Bomba. Jo, už chtěla odjíždět, ale já ji chytil. Tak aspoň 3 bomby. Dejte to sem, tak, 10 bomb. Znova. Ne, no tak to už nemám nic. Super, 15 bomb, tak se mi to líbí. Takže já jsem narovnal šikmou věž, jo, nebo co jsem vyvedl. Nevím. Kód pro level 2, 3, 5, 18.
A já to budu, to si asi zapíšu. Asi to zapíšu analogově asi někam. Kdybych tam musel mít nějaký papír. Tak třeba sem. 3, 5, 18. Tak jdeme na to. Druhá hodina, takže tam bude 12 takovýchhlech obrázků, jo. Jo, takže to bude Egypt. Teď dávám dohromady Sfingu. Já musím rozjet dvě kola, jo, teď, tentokrát. To je nějaký jiný, než to bylo to, co jsem hrál. Tam jsem to hrál furt dál a dokola, nic se tam nedělo. Žádnou věž jsem nenarovnával. Tady se něco děje, ne? Jak tak koukám, tak... Já nevím, jestli se mi bude dařit. Sejmuje. Tak já si potřebuji dostat tady z toho zákoutí. Je to takový nějaký nebezpečný. Budu asi potřebovat bombu. Co to tam vyváděl, ten příšerák? Tak já bych potřeboval ale malý kolečko. Což mi tady nepomůže. Takže potřebuji použít moje vydělané bomby. Tohle udělám. Tady to zapnu. Tak, jo, počkat, ještě tohle druhý. Trošku mi to tady dá mínusy. Tak teď? No. Jsem myslel, že mám hotovo a neměl. Takže tohle. A co tam to dole druhý? To nepotřebuji zapojovat, ne? Tady musím zapojit všechno. Do toho chodu. Začíná to být komplikovanější. Ale to nemůžu přece spojit tohle. Nebo můžu. Když se to bude správně točit, tak můžu, ale... Když blbě, tak asi to mám blbý. No, uvidíme. No, tohle nepůjde teď. Já musím udělat asi dvě řady. A pojedu normálně takhle. Dvěma. Takhle, co tohle, sem to dám, tohle sem. Pádem jedno mám rozjetý. Úplně nevím, jestli, teď jsem to udělal blbě. Jestli mi stačí, no, tohle sem nepůjde. To je zapeklitá situace. Kolik mám času? Ještě něco tam je. No, tohle už dohromady nedám. Tohle už vůbec. Mám takový pocit, že tady bude problém. No, už mi to bliká. Velký kolo. Další velký kolo. Ale to bych dal nějak. Nechci plejtvat bombu zbytečně, protože to nestihnu. No, to sakra. No, prší si tyhle ty velký. Hm, tak. Ne. Jak jsem to... Je tři levely. No tak to nemám šanci. Jak jsem se tam měl napojit, sakra, to bych musel přes to velký, no jenže na velký už jsem tam neměl místo. Takže zase tohle to jednodušší. Sakra, jednodušší je. No dobrý, v pohodě. Já bych měl jet z druhé strany, ale to zase nebudu mít čas, takže já pojedu, jak mi to vyjde. Do prčic, to jsem tam nechtěl dát. Je, to musím zničit.
taková škoda, jsem si ubral takový kus teďka. No, jsou tady tyhle ty dvě, tak to není na nic. To jsem si zadřel. Nevadí, vyřeším pak. Tohle zase není spojený, já potřebuji odsaď. Ne, já potřebuji to spojit nahoru, co tady blbnu. Takhle, takhle. No nevím, teďka se nedostanu ani z tohohle, mám takový pocit. Malý kolečko, co bych počkal na velký prostě. Malý, větší, velký. Tak, teď se to někde zadřelo. A to musím odbouchnout. Protože ono se to zadřelo podle mě tady. No, že jak já to tam napojím, to už je horší. Tohle by možná nešlo. A nevím, jestli se to dotýká jenom toho spodního, tak by to šlo teď. Nešlo. A to jako proč? Tak dotýká se to tohle? Když to netočí, tak se to zadrhlo někde jinde. Já nemám bomby. Ne, takže teď to už nemůžu udělat, jo. No, tím to můžu zastřelit. A co volej? Tak to nemůžu. No tak teď já už to nemůžu, když to nemůžu zničit. To už jsem vyplýtval tolik bomb, jo. Nějaký divný. No tady by se to normálně točilo. No tohle je problém. Tady bych to chtěl odbouchnout a měl bych to, no. Stejně už je málo času. No tak, jako... Teď už s tím nic nejde dělat. Game over. Teda to bych skoro nepřečet. Na posledním. Jen tak tak. Ne. Ne. Jo, dobrý. Tak tohle teda LM. To je písmo I. To je šílený písmo tohleto teda. No, takže já si tady zkusím, já si tady vypnu tu muziku. Potom si tady zadám ten kód. 3518. Tak. Ještě to aspoň ten druhý svět bych chtěl udělat. Ale to se mi asi nepoštěstí, hleda, že bych měl nějaký štěstí. Tak se mi to poštěstí. Ale bez štěstí se mi to nepoštěstí. Ještě nemám zažitý ty... Ono jsou tam jenom tři kolečka, ale jak se spojí nějaký dvě kombinace? To ještě jako nějaký vím, ale někde se dostanu do situace, kde už opravdu najednou nevím. Kolečko. Tohle prostě tímhle žádným způsobem nespojím. To musím přes to malý kolečko se spojit tady s tím spodkem. Dvě velký spojím jenom takhle bokem. Malý kolečko, tak. Sem ho dát nemůžu, sem můžu, ale tím pádem tady už musím zase jít jinak. Dám radši úplně jinám. Tady a spojit to malým kolečkem. Takhle. Tohle chci dát úplně do háje. Tak a už jenom jedno velký kolo.
Hlavně si to tady nikde nezadřít. Můžu dát někam úplně dopryč. Jedno velký kolo a je to. Tak. Nebo tamhle jsem ho dal. No nemohl vlastně. A to malý, aby se zadrželo. No a čas mám jen tak tak. No a to nedám časově. Velký kolo. Menší kolo budu dávat sem, velký kolo můžu dávat tam. Já bych to mohl spojit, jenže si na to moc nevěřím. Abych to nemusel dělat takhle složitě. Tak bych mohl dát malý. Takhle. No a to mi nevyjde, to prostě nespojím. To tady budu vymýšlet, ale pak to stejně nevymyslím. Než takhle, takhle, teď by to šlo. Nešlo. Sakra. Radši nebudu vymýšlet. A já to stejně nestínu, když nebudu vymýšlet. Už. Teď jsem si to tady pohnojil. Malý kolečko. To už nedám nikam. Sem. Velký můžu sem. Malý. Malý zkusím sem. Teď jsem si to zazdil. Takže takhle. Tady. Takhle. Takhle, malý kolečko. Semhle. Takhle. A tím malým by to mohlo jít. No, už mi dochází čas a ještě zbývá jeden level. No, tím, že tohle sem nedám. Tady to spojím. Tenhle blbec mi tady překáží, já ho nevidím. No a to teď jsem si to zazděl úplně. Musím se oddělat. No. By to možná šlo, kdybych to jedno malý kolečko tam nechal a tohle dal teď o jednu vejš, tak by to se to možná propojilo. No. Že jsem to nestihl. To je zase celý od začátku. Super. Ještě jdu na blbou stranu. Co bych tohle spojil s tím, abych to měl z krku. Takhle. Tak a teď už pokračoval jenom tady. Tohle to nevím kam dát. Takhle. Bych si tady zadřel potom. A to si vykašlu. Teď tohle musím nějak spojit. Zase už jsem u toho. Tak. Dobrý. Lepší čas mám, ale to nezaručuje nic. No, velký kolo. Semhle. Bych to spojil a pak bych to rozpojil, tak by to bylo mnohem lepší. Takže bohužel to by mi trvalo delší dobu to vymyslet. Že se o to radši nebudu pokoušet, teď jsem to dal blbě. Budu šoupat nahoru, tam je to úplně v klidu. Tak ještě jedno velký, já mám hořejšek vyřešený. Tak, hořejšek mám vyřešený. Nemusí to být, doufám, spojený ještě navzájem. A tohle to tady nespojím, takže to musím odbouchnout. Ale mezerníkem se dostávám do toho menu rovnou. Tohle odbouchnu, ať mi to tady nepřekáží. A teďka tady mám malou blbost, tu nechci. Druhá malá blbost. Tak velký kolo. Malá blbost. Další malá blbost sem. K malý blbosti jde tohle, střední blbost. A teďka tohle. Jo,
Stačí to, že jo? Jo. Nemusím to spojovat ještě tamhle, aby to bylo všechno propojené, hlavně, že se to točí na druhé straně. Na poslední level, takže tady jsem skončil. To jsem si zbytečně zkomplikoval. Možná teda. Co kdybych tohle dal nějak dohromady, proč si, že já to neumím dát dohromady. A radši pojedu na nějaký nesmysl, ale aby to bylo funkční. Což se asi stejně nestane. A už mi dochází čas. Tohle vyhodím pryč. Pryč. Malý kolečko, pryč. Malý kolečko. Jo, počkat, já jsem to nemusel dělat. Ježiši, ono tam stačí roztočit jednu a nemusím... Aha. Tak jsem to dělal zbytečně složitější teďka. No, já bych si potřeboval vytočit nějaký životy. Střílení nepotřebuju, body nepotřebuju, bomby potřebuju, volej, nevím k čemu je. No, tak jedině ty bomby. No, už nějaký mám. A mám jich 5. Paráda. Ještě jednou. A dalších 5. 18. Ne, kolik? 13 bomb. 13 bomb, to zase vyplejtvám a nebudu vědět jak. Takže teď jenom 2 levely, takže to budou asi těžší, když jsou jenom 2, pak jenom 1. Jo, roztočit 2 musím. Takže tohle dám sem, tohle dám sem, budu počítat s tím, že mi to pak přijde. Zkusím takhle. Co to dělám za taktiku, oni vůbec nechodějí. Aha, že by to bylo udělané tak, že tady nebudou. To se mi ale vůbec nelíbí. Co já s tím budu dělat? Já jsem to tam nechtěl. Jestli chodí náhodně ty kola, nebo jak to chodí? Na to nenapojím. Ale potřebuji sem, konečně to rozjet. Tohle sem. A teď to nějak tady spojit, sakra. Takže jsem zase u toho, no. Jak to spojit? Malý kolečko, velký, moc velký kolo, to nechci. Malý kolečko, moc malý, moc velký, další moc velký, střední, tak, sem, malý sem, jsem potřebuji to střední, kde jsem se ztratil, střední, ten je úplně malý, mám takový pocit, že stejně nepomůže. Tohle rozjedu. Hele, nějakým zázrakem jsem to dal. Vypadá to dost jednoduše, že jsou tam jenom 3 kola. Stačí si pořádně procvičit, jak se co spojuje a pak už to musí být úplně jednoduchý. Takže to dám to. Větší, až mi přijde, tak teďka bych potřeboval tohleto připojit. Nepotřeboval, já potřebuji jenom roztočit to napravo, nepotřebuji spojovat tyhle ty vůbec. To dělám zbytečně složitější. No, tímhle si to asi zkomplikuju, snad ne. Tohle zahodím, to napojím někam sem, abych nestrácel body. Potřebuji to malý kolečko. Tohle je malý. Víte, co to je malý kolečko? Tohle.
Tak. A to byly teda ty dva levely. Jednoduchý, docela. Sice jsem se zapotil u toho předchozího, a teď bude ten jeden, a ten bude úplně nejtěžší. Takže zase bomby. No jo, takhle se tu dělá. Pět bomb. Celkem 17. Ne, ještě jednou. Tak jenom 3. 20 bomb. Tak, teď je jednoduchý level. Nebo jednoduchý, jeden. Doufám, že nebude těžký, nebudu roztáčet 3 kola, ne? Že ne? Budu. Samozřejmě. Já to vím, já vidím až do žaludku těm vývojářům. Sem to dám, sem to propojím. Tohle už nepropojím. No, zase nevím, jak tohle to propojit, sakra. Jsem sem asi neměl dávat. Tohle propojím těma malejma možná teď. Jenže tady tohle nepropojím. Tady tohle budu muset zničit. No, oddělej to. No to nejde odbouchnout. Proč? Tohle jde. Tohle nejde. Jo, to je to základní, Ježíši Maria. Tak zničím tohle. A teď chci odbuchovat základní kolo. Tak tohle jsem rozjel. Tohle nerozjedu asi. Uvidíme. Rozjedu. Tak tady dáme velký kolo. Tam nejsou čudlíky zase. Takhle. No, to nedám. To větší. Menší rovná se. Úplně velký. Další velký doprčic. Proč mi tohle to děláte? Proč mě tady zabijete? Proč, když už jsem to skoro měl? By stačilo, kdyby tam ten čas vůbec nebyl. Sakra. Než dám tohle sem, tak se tam nenapojím nijak. Toho tam dávat nebudu. Tam sem, takhle si tady budu propojovat svoje věci. Tak, tak. A teď jsem úplně ve stejném problému. Tam musím napojit nějak dolů. Takhle, a tady se uvidí. Možná. Nevím sice, co se tady uvidí, ale... Takový pocit, že se toho moc neuvidí. Ale uvidí. Tak tohle je dobrý. Tohle je taky dobrý. A teď už to jenom propojit tady. To je zase úplně to malý. Potřebuji tyhle střední teďka. Potřebuji střední, tak. Moc velký. Nechci. To je moc malý zase. Tak. No a co teď? Teď baboráť. Ježíš, furt mi to tady vyjíždí. Tenhle to velký. Možná bych to mohl spojit nějak jinudy. Bych to zadřel akorát. No, tak to asi nestihnu. Oni mi tam nedají na to, co potřebuju.
Teď mi ho dali, jenže jsem si to tam zablokoval krokem předtím. Zázrak. A to dal na poslední sekundy. Chtělo by to mít ovládání na myši asi, abych mohl rychleji tam přejíždět a ne tady šaškovat s tímhletím, což mi ještě, když zajedu dolů, změní, nebo vjedu do toho menu, když nechci. 3 coiny. Ne, tak teďka nebude nic. Tak za 2. coin. Sakra. Tak, 800 bodů. Že jo? Jo. No, tak to je o ničem. Do prčí zase. Tak teď úplně nic. Tak rozhodil ten 1 level. Byl asi normální 2 level. Pro normální lidi. To musím dát, protože pak to bude konec druhého světa. Vlastně rozjet 3. No, tak to je super. To teda nevím, jak tohle to udělám. To nevím. Já neumím propojit tady ty. Ten střední s tím velkým neumím propojit. To je problém, to nemůžu, to prostě nejde, to musím přes něco, přes malýho. Malý. No, tady to nepůjde. Tady to nepůjde. Tady to půjde. Ale musí se přes malý kolečko. Přes malý kolečko. To znamená, teď nevidím přes tu mrchu. Takhle. Malý kolečko přes malý. Tady. Nic. Ale budu muset zničit. Takhle, malý kolečko jsem někde tady potřeboval. Tady. Tohle jako pomůže, jo? Asi jo. Že tady už mi to nepomůže nijak. To můžu spojit, nevím k čemu. Tady bych to možná mohl, tady bych něco oddělal. Teď překáží. Tohle to malý asi taky. Už to stejně nemůžu stihnout. Jsem roztočil to. No, tak tohle jsem stihnul, no, ale jako myslím, že nemůžu stihnout celý ten 2 level, no. Teď tady budou zase 3, který musím roztočit, že jo? Samozřejmě. Takhle. Tady musím všikmo dolů. A o 1. Jsem roztočil. No, tohle to už neroztočím nikdy ničím nějak. No, docela, no teď mi to docela jde, no, jenže nemám čas. No, to je taková škoda. Sakra, proč? Proč jsou na mě takhle zlí? No, sakra, dál. Sice jsem to tam měl nějaký divně rozházený, ale
To skoro bylo, ještě mám jeden život asi. Je náročná hra. To zase tady nevím, jak jsem to říkal takhle. Tak, se to ještě naučím. Tak. O úroveň vedle prostě, když potřebuji tyhle spojit. O úroveň vedle takhle. Tak. Tohle je úplně malý a tím to potom spojím. Tak, ale že bych to uměl najednou. O úroveň vedle takhle a to spojím dvěma malýma. Malý. Jedno šoupu sem. Tohle je to střední. To nám radši takhle, takhle. A teď už mi tady chybí jenom jedno malý. Ne, dvě malý, dobrý. Ale, já na to přicházím. Stačí se naučit, velký kolo propojit s tím středním musí být o úroveň vedle. A nechat tam mezeru na malý kolečko. O úroveň vedle, mezera na kolečko. Tohle hned roztočím. Tohle jsem tam dávat neměl, takže to odbouchnu rychle, žádný zdržování, tohle, tak si mezerníkem, co chci. To jsem si moc nepomohl, jsem to zase zmrvil, to jsem sem neměl dávat, je, tak hezky jsem se rozjel, takhle to dopadlo. To jsem měl dát sem, protože tohleto se odbouchnu. To zapojím takhle. Tak tady můžu pokračovat. O úroveň vedle to tady spojím. Tohle taky o úroveň vedle spojím. A můžu pokračovat takhle, ale radši bych to měl začít spojovat. O úroveň vedle, spojit. Takhle, a tady mi chybí to malý, bych řekl jenom. To mi na schvál nechodí. Nechce to tohle velký, dobře. Nejde mi vůbec, v jakém levelu jsem, kde jsem, co se po mně chce. Nejsem náhodou už ve druhým. Masí se? Takže jsem to dojel, ten Egypt, ne? Bombička. A je to blbě. Znova. A je to. Ne, to nebylo blbě, mohl jsem mít ještě body, ale o body tady stejně nejde. No toto. Chci nějakou cutscénu. Rozpohyboval jsem jí oči. A hubu. A hodinky na ruce. No, neříkal bych tomuhle nějaký propracovaný video, ale furt lepší než nic, jenom jít do dalšího levelu, takže super. 6-3-8-2. Začínám to umět, takže to určitě dohraju. 6-3-8-2. Jak dlouho to hraju? Hodinu. Po hodině jsem zjistil, že když si spojit tyhle dvě kola, tak jednu musí být o úroveň vedle a nechat tam mezeru na malý kolečko. To je klíč k celému úspěchu. No, už jsou 3 hodiny. To než bude 12 hodin, to nebude. To bude dlouhá hra. Co to je? To je nějaký ty Machu Picchu, ne? Ty pyramidy tam. 4 levely, co jsem to viděl. No, tak to je konečná. No, takhle by to mohlo jít furt. Co je tohleto za větráky? Co mi to sem dáváte? O úroveň vedle, spojíme, tak. Budu se obět asi takhle. No, čekal jsem, že mi to bude dělat větší problém teda. No, dobrý, paráda.
musel jsem v obět větráky, ale úplně v klidu. Když mi dochodí dobrý kolečka, tak je to dobrý. Zase v objíždění větráků. Takže spojíme, tyhle jdou spojit rovnou. A stavit to musím malým kolečkem, potom šikmo rovně. Na střídačku desky v obědu. Tohle tam nechci. Malý kolečko, no, tak to už je mi tady teďka zbytečný. Možná bych si ho mohl vyměřit, ale aby zabralo zbytečně moc času. A tohle už je horší. Velký kolo. Jsem v průšvihu. Takhle a sem dát to větší. Je moc velký. Tohle. Jo, naštěstí jo. Ale já mám asi víc času, protože ještě nejsem ani v půlce s časem. A docela jsem se tady zasek. A ještě dva levely by to měly být. Takže zase pokračujeme mojí taktikou. Tak, hned to rozjedu. Propojím. Velký kolo se napojí v pohodě, tady musím mimo úroveň, tohle se nenapojí, zase musím mimo, zase mimo, teď to pospojovat malejma. No, ono to začíná být, a člověk, když zjistí, jak to má hrát, tak to dokonce jde i hrát. Tohle nechci, říkám, potřebuji malý spojovatelky. Moc velký tohle. No je to, jsem v půlce. S časem teda. Zase nějaká objížďka. Tak dolů, šikmo. O úroveň vedle. Tohle jde spojit hned. Propojit. O úroveň vedle. O úroveň vedle. O úroveň vedle. Ale neblbněte zase. No to už si spojím tady. Tak. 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 A teď potřebuji malý. Tomuhle říkají malý. Ale začnu radši tady, abych viděl, jak se to točí. Asi tady nemám nějaký zádrhel totiž. Nemám. Je to v pohodě. Co čas? Taky v pohodě. Teď už jsem dojel tu řadu, že jo? Takže budeme losovat. Měl jsem tam nějaký coiny. 6, jo. Tak budu hodinu losovat. Nebudu. Ale aspoň 3 bomby. Po dlouhý době úspěch. Už jsem měl jenom 3. Nejdůležitější věc, co potřebuju. Ne, tohle to vozubený zelený kolo. Zase moc brzo, já jsem to moc dobře viděl, že jsem to zmáčkl moc blbě. Až tam leze zelený, tak to zmáčknu. To bylo pozdě zase. Ale furt jsem něco viděl. Poslední pokus. Tak, ze 3 jsem to vytáhl na 17. Takže teďka 3 těžší levely a pak 2 ještě těžší. Tam už budu roztáčet určitě 4 kola. Já jsem se nějak neviděl. Tady to musím furt objíždět.
zatím s tím nemám větší problém. Jakmile jsem přišel na tohle mimoúrovňový spojování, tak je to v pohodě, dokud to nedám takhle blbě. Tak. Malý kolečko na roh, tímhle můžu, tohle nespojím. Tak. Teď to spojím, pojedu dolů, ještě dolů a malý kolo. Potřebuju malý kolo. Tohle. Hotovo. A ten čas ubíhá nějak moc pomalu, anebo já jsem nějak strašně rychlej. 32 tisíc. To už skoro útočím na první místo. Já jsem se nějak trošku zasek a zmrvil to. Já jsem se zasek. Takhle. Já jsem nějaký zpomalený. Co se to děje? Já jsem to přestal vědět a začal jsem nad tím přemýšlet. Sakra. Ty komplikace se mi tady dějou. Malý kolečko, větší kolečko. Spojuje, doufám. Doufám, že jo. Sakra. Já jsem nějak úplně vynechal. A teď jsem to ještě nějak úplně zhnojil. Co se to děje? Někdo mě zaklel. Tohle mám hezky spojený. Tohle hezky nespojím. Sakra. Sakra, sakra. Musím začít něco bourat. Tohle zničím. Tohle sem dám a teď potřebuji tak tamto střední. Tohle sem. Uf. No dalo mi to zabrat teda. Někdo mi vymazal půlku paměti, kde už jsem všechno věděl a uměl. Jsem se stal obětí nějaký kletby. No, tak. Už by to mělo být zase možná v pohodě. Celé pokračuju, rozjíždím se. Kam to jedu? Já jsem chtěl jít dolů. Tak pojedeme dolů. To jsem dal dobře, samozřejmě, že jo? Sejmu tu příšerku, jenže tady to nespojím, budu to muset vymazat. Jsem si toho vědom. Jsem zadřel celý stroj. Jsem ho zadřel znova. Ale teď ho odedřu a všechno už jede. Takže poslední řada, dva levely. No ještě těžší než tohle všechno, když jsou jenom dva. A nebo možná nejsou, tady je hodně zatáček. To je mu takhle, to nemusím spojovat. Takhle, takhle. Nepropojím, sakra, ale to vyřešíme, nevyřešíme, teď jsem si to tady zničil. Takhle na to nemůžu. No, to nevyřeším, sakra.
Co tady zase vymýšlím? Ještě něco si tady zničím. Nebudu to řešit. Tak. Tak. Zase blbě. V pohodě, nevadí. Všechno v pořádku. Použijeme bombu. Tak. Do budoucna jenom. Takhle, tak, no, teď už to bude chvíli v klidu snad. Tak, můžu jet rovnou. No, tady bude se spojovat. Takhle. Takhle. Konečně malý kolečko, jsou nedostatkový docela. No a teďka už jenom malý kolečka je to, ne? Oni nepřijdou a nepřijdou. Tohle, zase sem jde velký. Takhle. Nechcete mi říct, že mi ho nedáte a já už to nebudu mít kam zahazovat tyhle ty ostatní kola. To by byla taky konečná. No, teď mám 37 tisíc a protože jsem tady dal hodně kol okolo. Tak už jsem se lekl, že budu mít méně, než jsem měl předtím těch bodů. To by se taky klidně mohlo stát. Jo, ale teďka už nesmím blbnout, protože čas je proti mně. Úrovňový. To jsem možná mohl dát rovnou sem, nemusel jsem to tady takhle prodlužovat zbytečně. Sakra, takhle to udělat blbě. Já nevím, kam na to chodím. Ne, nebudu to řešit. Počkám si prostě na velký kolo. Tady na to, tak. To stejně nestihnu. Navíc jsem si to tamhle nahoře zmrvil. Bombu honem, pro boha. Dělejte. Kolečko. Tady si to propojit s tímhle. Už sem nikam nedám. Vlastně nikam nechci dávat ani. Takhle. Ne, už jsem to skoro měl, mám takový pocit. Game over. Ne, mohl jsem se dostat dál. No, by mi to tam stejně asi nepasovalo. To ne, tohle to. Tak to když... Nevím, proč se nemůžu podepsat normálně na klávesnici. No, 39 tisíc. No, dám si to ještě od toho levelu, protože se chci podívat dál. 6, 3, 8, 2. No, to nejde vymazat. No, my víme. 6, 3, 8, 2. 6, 3, 8, 2. Jsem si nevšiml, jestli kouká vždycky stejně, nebo podle toho, kolik je hodin. No. Jsem myslel, že kouká furt stejně, ale teď bych řekl, že asi podle toho, kolik je hodin, tolikrát kouká. No, dávalo by to větší smysl. Takže tímhle může jít šikmo rovně, když se to střídá šikmo rovně. A teď už tady potřebuji tohle. Jsem hodil blbě, aha. Se blbost. Proč tady vymýšlím nové věci?
nechci vymýšlet, chci vědět. No, se mohl napojit. Tohle jsem hodil úplně kravsky. Napojím, jenže on se mi to tady zaseklo samozřejmě. Tak takhle to nepůjde. Pryč, to tam ani nemusí být. A teď já tam dám jenom prostě to menší. Tak. No, docela mě to zapotilo trošku. Ale jenom protože jsem tam házel ty kolečka blbě. Tak, o úroveň vedle. Tímhle může rovně, tímhle šikmo, ale rovnou to tady zapojím, tak o úroveň vedle, o úroveň vedle, ve obou směrech, tak tímhle můžu pokračovat, tak tímhle se budu spojovat, tak tady, no a teď už to jenom všechno popropojovat těma malejma. A je to, tak tohle bylo úplně turbo rychlý. No. To nezmáčklo, jak jsem původně chtěl. No, takhle kdyby chodili jaký kostky, jaký zrovna potřebuju. To by se to hrálo. Ale to ne. No, teď já tam budu samý malý potřeba. Když to dám sem, tak stačí jenom dvě malý. No. A zbytek musím zaházet někam pryč. Mi bude odečítat body. Což je mi jedno. Body mi jsou jedno, ale furt to nechci zahazovat. Furt se musím přemlouvat, abych to opravdu zahodil, když mi to odečte body. Furt se snažím to někam nacpat ještě, aby se to aspoň točilo. I když je to tam k ničemu. Tři bomby jenom. To je málo. Ale nebo to úplně stačí. Jenom nedělat blbosti. No, úroveň vedle. Ta úroveň vedle je taková dost neviditelná. To s tím mám občas problém. Tohle to musím dát úplně pryč. Spojíme. Úplně pryč. Spojíme. Nespojíme. Tak. Tak to bylo taky rychlý. Je to poslední nebo bude ještě jeden? Já mám takový pocit, že bude ještě jeden. Podle toho zbývajícího času. Ale nebude. Jsem byl ultra rychlej, takže nebude. Tak jednu korunu mám jenom. Takhle se to dělá. 8 bomb, s tím se dá pracovat. Tak 3 levely. Mexiko jsem tam viděl. Tikal Mexiko nebo co? Už nechci tolik propojovat, takže radši budu pokračovat tady. Tak, tak, tak. Sakra, jsem nemusel a dokonce neměl udělat takhle. A tady bude nějaký problém. Tady bude problém. Tohle dáme mimo úroveň. Tohle dáme mimo úroveň, ale jak to spojím, to teda opravdu netuším. Tohle, tohle. Proč to sem nejde? Aha. Sem bych to potřeboval dát. Asi.
Takže tohle to zničím. Takhle. A sem malý kolečko je to. Malý kolečko, dejte mi malý kolečko. No. Nakonec se zadařilo. Ale už jsem tušil problémy. Tak, mimo úroveň, to si tady ještě lajznu. To jsem dal blbě. Je, proč já si to lajzám? Nic, žádný... No, teďka než se dostanu z tohohle menu. Nebudu si tady nic lajzat. Co to používám za slova? Vůbec neexistujou. Skloňování, lajzování. Musím se soustředit a ne tady vymýšlet ptákoviny. Tak. No, hned jsem se rozjel. No a mám to. Stačí ještě jednu malou ozubenou věc a je to. Tři koiny. Tak, pojedu šikmo, rovně šikmo, už nepojedu. Můžu jet dolů. Měl si to tady nějak spojovat ještě. Malý kolečko sem. Já to spojím všechno tady, ale tamhle já jdu nějak odzadu divně. Ne, já jsem měl dát jinám, ale no, tak když už je to tady. No, to je úplně nejlepší teda. Jsem měl dát právě takhle. Teďka musím použít bombu. Velký kolo zase, to nechci. Nechci malý. Tak. Nerozumím, co je malý. Když se budou cpát tyhle ty vobry. Ale je to? Je to. V pohodě. Tak jdeme dál. Máme hotovou řadu. Ještě hodně času jsem tam měl. Ale jak se to takhle setmí, tak je hotová řada. Paráda. Takže mám 9 bomb celkem. Čtrnáct. No, takhle se mi to líbí. 19 bomb. Měl jsem jich sice i víc, ale tohle bylo vele úspěšný. Tak a poslední dva levely za sebou. Tikal, Mexiko. Tak, ne, ještě, že se to tam nenapsalo. No, já jsem dojel do týhletý. Tady se tam sem spojit, pak pojedu tudy. Pak to tady budu muset spojit, tohle se dá pojit samo. Tak ale veselé, já jsem mohl dát spojováky tam, kam jsem potřeboval. Já jsem je tam nedal, protože jsem je vyplejtval tady. Tak teďka. Tady, zase mi to dává tyhle velký a ještě je chci. A tohle to zase budu muset odbouchnout. Teďka zase potřebuji ty malý. Nechci si tady nic zablokovat, tak je budu dávat takhle pryč. Tak a druhý malý a mám to. Tak a je to. A teď už jenom ten druhý a mám to. Mám hotový tenhle ten třetí svět.
trojkolečko, to se mi hodí, to mi pasuje dohromady. Tohle rovnou spojím, ať už se sem nemusím vracet. Malý spojovák, použiju i tady, to jsem přesně nechtěl. Sem mi to ujelo. To je zrovna škoda, protože bych tam měl hodně hotovýho, tohle velký kolo dost posunuje dál. Že zabere hodně místa. Já jsem si ho musel odbouchnout. No, co tady s tím? Tady to bude horší. Potřebuji sem dát, takže potřebuji zase odbuchovat. Odbouchnu. Tohle chci a teď potřebuji malý, tak. Trošku se nám to tady zadřelo, ale nic, není problém. Odprásknu to a je to. Takže vyděláme nějaký bomby. No, jenom tři. Ještě jeden pokus. Tak. Tak teď mám asi maximum bomb, co jsem kdy měl. 23. Takže už se pyramida umí skládat. 8427, to už si zapisovat nebudu, protože jakmile teďka umřu, tak jsem skončil, protože tohle je docela dlouhá hra, to vypadá, že to tam, jestli to tam má ty levely podle těch hodin, nebo světy, 12 světů, tak to je na dlouho. No jo, opravdu kuká podle toho, kolik je hodin, takže 4x teďka. Socha svobody. Tak to budou těžší levely, když jsou tam po jednom a maximálně po dvou. Takže uvidíme, co tady vymysleli. Aha. Že se budu těžko dostávat přes to. Chápu. A bojím. Asi jsem to už zmrvil. Jo, to už jsem zmrvil. Protože já jsem se měl dostat přes to asi takhle. Tím pádem tady to. Tady nemůže být. Tohle asi taky ne. Ale to uvidíme. To tady taky nemůže být. Takhle. Když dám to kolo, tak se můžu dát toto. Tak. A tohle musím nějak propojit ještě. Tohle nepůjde. Tohle taky nepůjde. Tohle možná půjde. Půjde tohle to nějak propojit. Půjde. Tohle to nevím, jak propojím. Ale tohle asi taky nepropojím. Já budu muset jít až sem dolů. A tady to přemostit. Bych řekl. A tady to přemostím zase tady nahoře. To bude komplikovaný. Takhle to bude. Tohle asi nepropojím teda. Protože já to ani propojovat nechci. Hezky takhle sem.
Tady se to budeme se propojit. Tohle sem, tohle možná sem. To by mohlo být takhle, takhle. Tady to. Takhle rozjet. Tohle bude horší. Tady mám asi blbě připravený. Ale možná ne. To už tady nepotřebuju tyhle ty velký. Jděte pryč. Takhle, dobrý. A tohle to malý taky. Potřebuju ty dvě střední, bych řekl. A tohle rozhodně nepotřebuju. Už to nemám kam dávat. No, já jsem háj. Ještě ne, ale za chvíli. Jo, tak teď, když chci ty střední, tak mi je sem nedají. No, dej tam sem tohle velký, že musím něco oddělat. No, zase malý. Zase malý. Zase velký. Možná by se to velký ještě někam vešlo, ale já to tady nikde nevidím. Aspoň ten jeden level bych mohl udělat, ne. No, vlastně. Ne, prostě ne. Dáme sem, tak a tak. Ale ono mi tam vpasovalo zrovna to velký. Myslím, že tam budu muset nacpat to malý. Střední teda. Tak teď mi to rozhodně ubere víc bodů určitě, protože tady mám polovinu kol, který se netočí. Ježíš, to je úplně skoro stejný. No tak to teda... Co dělám? Já to dělám blbě. To jsem dal blbě. Nevadí. No jako vadí, no ale... No, stejně dojde čas, takže ono je to jedno. No, bych potřeboval dát sem. Tohle sem. Tady bych si to spojil. Tohle už bych nespojil. Takhle. Tak, kde se to dá přebrodit tady. Tak, ale teď jsem se nějak rozjel. To proto, že už mi dochází čas a už to nedám. Tak. Ale teď jsem to stejně tady zhnojil. No, možná nezhnojil, no. Nezhnojil, no, jenže... Zrovna jsem se rozjel. Zrovna mi to jak šlo. A já to dám. Teď už vím, jak na to. Tady šikma, semhle, rozjedu to šikmo. Takhle, spojím to. Tak. Teďka pojedu tudy nahoru, že jo? Tady bude muset být spojka. Se jedu tudy, tak teď bude spojka dole. Ještě. Tady třeba a tady. Teď už velký nepotřebuju tolik, ale můžou mi je tam dát. Já se zlobit zatím nebudu. Ale může se stát, že se začnu zlobit. To sem radši dávat nebudu, nějak se mi to tam nelíbí. Tak, malý. A teď se dějou nějaký nepravosti. Já to pak nespojím. No to sem radši dávat nebudu. A bezpečně semhle. Jo, teď je to dobrý. Radši to propojím, dokud to vidím. Tady chybí propojovák, sakra. Kruci. Stala se tu nějaká zrada. Stala se tu zrada. Musím to dát sem? Musím bombu. A tenhle
tyhle ty dva levely neudělám prostě. Takhle. Tohle nechci radši. Já to vlastně asi chci. A to nespojím pak. Já jdu s tímhle pryč. Tak. S tímhle pryč chci. Malý kolečko. Takhle. A takhle. Ale ještě musím tohleto odmontovat. No teda, ale dává mi to zabrat. Čas v půlce. To by mohlo vít, pokud to zase nějak takhle nebudu nad tím zbytečně moc dlouho přemýšlet. Ježíš, oni mi tam nechají tu bombu, abych si tady ztrácel čas přepínáním. Přemostit se to musí zase úplně stejně, není to úplně stejný level náhodou. Tady. Spojovák. Tak, jsem na druhé straně. Nebo na druhém, na dalším břehu. Na druhým. Tak, nějaký kolo, to bych možná mohl dát ještě sem a sem. Tady na konci bych to rovnou spojil, takže tam mám klid. Když dám tohle sem, tak tady už to nespojím. Známe ty jejich triky. Tohle by možná mohlo být, tohle už nechci. Tohle už taky nechci. Když to dám sem, tak ono mi to nevíde. Víde. Víde mi to. Tady mi to nevíde. Budu muset použít bombu. Zkusím takhle. Takhle to na nic. Krucinál. Já to neudělám. Já tady mám moc těch kol blbejch. Tady jsem to chtěl. Tohle má být odbouchlý. To je tím, že si sem stavím ty, co nechci. Tohle tady asi nemá být vůbec. Tohle tady nemá být, já už nemám bomby. No, tak jsem zase v háji. Ještě musím dát tohleto obří. Malý kolečko. Vlastně to tady taky nemá být tohleto druhý. Teď tím jsem to všechno zavinil. No, tak to je konec. To je konečná. No, naházet si tam kola, ono se, já jsem si říkal, jasně, dám si je tam ještě navíc, že oni se budou točit, budu za ně mít body. No, jenže oni mi to tam blokujou, i když jsou takhle jenom na boku, protože se mi pak ty kola začnou točit proti sobě. A to není dobrá věc. Takže jenom to, co tam musím dávat, tam budu dávat. Tak. Takhle, tohleto. Spojovák. Tady bude spojovák. Takhle to tady bude. Tak. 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 Dole dvě. A teď už velký vůbec nechci ani vidět nikdy. Ježišmarja, co jsem teď říkal. Tak tady si to propojím. Tady si to propojím. Tady to propojím a už to nechci. Nebudu to dávat sem dolů, to je pěkně blbý. Dám si to sem nahoru. To je mnohem lepší. Propojíme. No. Nechci to. Řekl jsem, že to nechci, oni mi to budou furt dávat. Takže, takhle, takhle, takhle. Hotovo a malej propojovák a jdeme dál.
Tak, úplně jednoduchý. A tady na tom je nejhorší. Počkej, ono se mi to zadrhlo. Ono se mi to zadrhlo. Tady na tom je nejhorší. Že teďka začnu s bombou. Ne, je tady nejhorší to, že já... Že mi to tady blokujou. Že já to potřebuji dávat pryč, protože je tady málo těch čudlíků. No, málo. Tak. Se tudy. Nahoru propojit. A se sakra tady nic, takže já jdu pokračovat. Tady. No, tady už nechci pokračovat. Tady chci pokračovat teď takhle. Spojit to. Takhle spojit. Tak. Znamená, že to budu spojovat i tady. No, teďka nějak tohle to tady dá dohromady. Asi takhle. Toto, takto, semhle. Tohle mi tady udělá problém. Nechci to tam dávat. Nechci. Tohle je zase malý, to teďka už nepotřebuju. Tohle nechci. Furt mi to žere to menu. Tohle chci tak. Potřebuji ještě jedno. No. Pakže to nejde. Čtyři bomby. To není moc. Pět kreditů, coinů, no tak to si tady vidím 150 bomb. Takhle ne. Takhle by to nešlo. Jo, to nebylo 6, to byly 4, jo. Ne, bylo to 6. Ne, takhle ne. Teď to chce větší soustředění. A? Stačí se na to soustředit a hned to jde. A nebo to taky nejde. Nic. A něco mi to dalo. Jo, to jsou asi jakýkoliv kola tamhle. Ty, ne, že dvě modrý a něco. Ale jakýkoliv. Tak takhle ne. Takhle promrhaný coiny. Takový housí a teprve druhá řada. Takže jdeme na to. Úroveň vedle se mi nějak nezdá tentokrát. Tamhle dole jo, ale tady se mi to nezdá dopryč. To se mi nezdá dobře, i to tam takhle nespojím. Co to má znamenat? Odprásknu to a nebudu to řešit. Tady se to spojí. Takhle, tak. Se taky spojí, bych řekl. Sem budu muset dát velký kolo. No tady už se musí myslet. No to nejsem zvyklý. No to teď musím zase ještě velký kolo mít. Kolo, abych mohl jít dolů, tak. Co to, toto, toto neto. Tak, tady potřebuji nějak takhle uhnout. Tohle už nepotřebuju, to jsem mohl udělat líp. Třeba jsem to mohl udělat takhle, takhle a takhle. Tak, budu pokračovat tímhle způsobem, tady to nepropojím. Propojím to tady, nepropojím, samozřejmě, že ne.
No tak tam nevím, co s tím udělám, tohle radši oddělám. Jak to sakra tady, co s tím, to jsem měl dělat takhle a takhle. To musím odbouchnout. No tak tady je konečná, tady je jasný konečná, já už tam neumím dát ani to menu. Ježišmarja, kdo tohle to vymýšlel? To je strašný. Ještě je to takový zpomalený to menu, to je hrozný. To je blbě zase. No, tam nevím, jak to bude pokračovat, ale vím, že se to musí takhle spojit. No a tady, jo, tady malinkým to projedu. Propojím. Takhle, takhle a tady malej. To vyřeší. Tak. No, jenže mě to trvalo víc než polovinu času, takže teď bude úplně ten samý level, že jo? Ani mi ho nemusí měnit. No, nevím, jestli je stejný, ale určitě jo. Tak. Tak. Sakra, co tady dělám za vopičárny? Tady musí být přece velký kolo. No, tak už mi dojdou i bomby. Tohle to nevím, jestli tady... Radši si to tam nechám. Takhle. Nechal jsem si to tam velice chytře. Se musím pochválit. Teďka už zase nevím. No, teďka už jsem zase v háji, takže tohle zahodím někam. Tady potřebuju toto. Mimo úrovňový. Spojím to tady. Spojím to i tady. Takhle. Spojím. Tohle je nutný. No, tady jsem skončil, protože já to potřebuji dát sem. Mám poslední bombu, který vyplejtvám. A to mi vyšlo, jenže mi nevyjde čas. Asi tak. Asi tak. Tak. No a teď jsem... Všichni víme kde. No, přesně tam. Ale skoro mi to vyšlo. Já nemám bomby, takže jsem v háji. No. I bych to měl, jenže to mám zadřený, jo. Tady to bych potřeboval odprásknout, tohleto. Neměl jsem bomby, protože jsem to hrozně mrvl. Hele, ještě žiju. New York, USA. Neměl jsem bomby, protože jsem to hrozně mrvil a takhle to dopadlo. Spojeno. To by mělo být v pohodě, ne? Když to tady propojím takhle. A tady bude kolo. Můžu se dát asi sem. Jestli to dokážu takhle predikovat. Uvidíme, co jsem tady vymyslel. Jo, zdá se, že je dobrý. Tady budou třeba ty dvě velký kola. Kolo. Spojovák. Já si to tady roztočím. Takhle jsem asi nemusel úplně, protože já potřebuji ty velký ještě někde jinde. Tady.
No, tak když už to tady, já to tam radši dát nebudu, nebo víme, jak to dopadne. Tak. Spojím, spojím. Velký. Tady mi tohle chybí, jsem to potřebuji dát i tohleto, takže já to sem nemůžu dát vůbec nikam, takže já to dám co nejdál, aby mi to nikde nepřekáželo. Tohle asi sem taky nedám. Co já sem dám vlastně? Já sem dám to střední. To mi samozřejmě nebudou chtít dát, už mi ho dali. Tak, sem, hotovo. A kdyby tohle tam nešlo, tak už jsem v koncích. Coinů 0, životů 0. Vyhlídky nejsou dobrý teda. To je teprve první level, taková doba. Sem, nahoru, sem, nahoru. Tamhle potřebuji velký kola. No co mi to tady vymýšlej? Já pak nevím. Tady potřebuji tohle. Takhle. To znamená, že ho potřebuji i tady. A i tady. A teďka je tady tohleto. To je mělo jít semhle a tady od toho mám klid. Dobře, takže tady můžu pokračovat dolů. Velký kolo pošlu nahoru. Velký kolo sem. Tak, tady malý spojovák potřebuju. Pěkně. Aha, tady je nějaká zrada. Tady je zrada. Co tady mám dělat? Jak já se tam dostanu? Tudy. Tudy se tam nedostanu? Co to po mně chcete? Haló? Jste normální? Vždyť já se na druhou stranu nemůžu dostat. Moment. Potřebuji mít dvě na kraji. Tady není na kraji, tady je. A možná tyhle šikmo. Aha. Jo, tak. No oni mě zmátli, ale... To se nepočítá. Dejte mi velký. Tady. A druhý sem. Už se nedozvíme. A druhý sem. Ale my se to nedozvíme, protože mi tam nejde. To přece se nedotýká. Jako, co to mělo být? Nějaká záhada se tam stala nakonec? Nebo by se to točilo? Vypadalo, že ne? Divný. To je nějaká divná záhada? Budu sem se podívat na YouTube. Takže já se teďka tajně podívám. A jenom řeknu výsledek, jestli ty dvě kola, co byly ty největší u sebe, jestli by se dokázaly točit, protože ty zoubky do sebe nějak nezapadaly. Ale je možný, ono to nebylo vždycky tak přesný. Ale zajímá mě, jestli to opravdu takhle mohlo být. Takže já si v YouTubeuju, jak se to jmenuje, Gear. GR Works. Works. A vůbec, co tady budu dělat tajně a netajně? Ono to o ničem není. A to můžu zobrazit, aspoň tam něco je. Což znamená, že tuhle tu hru skryju. Kameru mám překrytou, to nevadí. Tady. Podíváme se. Pak to bylo.
potřebuju nějaký ten obrázek. Jo, tady byly kukačky. Jo, takže to je ono. Takže tohle to jsem udělal, tohle to první. To on si tady nějak takhle staví a dobrý. Jsem se nedostal do dalšího řádku, ne, už ani nevím. A tady, tak já jsem se dostal dál. Tak tady to není, tady to normálně jde, to vidím. No, tam dá ty dvě velký kola, ty k sobě jdou. A krásně do sebe zapasujou ty svoje zuby. Tak a teďka. Tady. Sakra, kde já jsem to byl? V jakém levelu? Jsem byl v tom dalším, když mi došel čas. Takže tohle jsem ještě, já jsem byl v druhý řadě. Ani nevím, že jsem byl tak dobrý, tak. A tady. No nebyl. No tak teď jsem z toho úplně blázen. Tady jsou jasně vidět. Dva naproti sobě. Tam dám dvě velký kola a v pohodě. Tak kde já jsem to byl? Na 25 vole, 50 bomb, jo. Tady už jsem nebyl. No děláš si ze mě blázny, nebo co to na mě tady zkouší? Tak já nevím. A moment. Já se ještě můžu podívat na to video, co jsem právě nahrál. Co právě nahrával. A zjistím, kde jsem opravdu byl, v jakém levelu. Takže ještě moment. Záhady se tady dějou a myslej si, že mě oblbnou, ale to se teda spletli. Protože já si tady dám... Co to hledám vůbec? Ještě bych nejdřív měl vědět, co hledám. Video, který nahrávám právě teď. Tak. Podívám se, kam jsem se to vlastně dostal, do kolikátýho z čeho. Docházel mi čas, dobrý. Počkat, nejdřív se podívám, jestli jsem to tam opravdu neviděl, nebo co jsem tam viděl. Game over. A teď tam normálně jsou proti sobě, co já tady řeším? Co jsem tam zase nechápal? No, teď tam nejsou. Jo, já už to chápu. Ten pišišvor mi sežral ten kolíček. A zrovna ten, který potřebuji, abych vyhrál. Proto on tam vždycky občas takhle skáče a blbne. Já jsem si říkal, co tam blbne, dělá za zvuky a odpadne. A on mi sežral ten kolíček. Takže já jsem to nemohl dodělat kvůli němu. To úplně zkazilo hru. Takže na to jsou ty střely. Že já ho musím zastřelit, aby mi to nesežral. Aha. No tak to není dobrý teda. Dobře, no. Tak já když to teďka, co tady? Proč je tam furt tohle? Tam není žádný demo, ani obrázek, nic? Když to odmáčku. Tak tam je tohle. Možná bude rád nějaký demo. No takže logická hra s ozubenýma kolama, kde jsou tři velikosti ozubených kol. A přesto to dokáže docela zamotat hlavu. Ale i když člověk zjistí, jako jak překonávat ty určitý, nebo jak je napojovat, tak už je to o mnoho jednodušší, než když jenom náhodně to tam nějak plácám. Což mi teda trvalo asi hodinu, než jsem pochopil to nejdůležitější. Respektive jak připojit tyhle ty dvě to největší kolo k tomu střednímu kolu. Takže tam musí, nesmí být přímo pod sebou třeba, ale musí být o jedno vedle a o jedno od sebe. A pak se dají propojit tím malým kolečkem. To byl ten největší zádrhel, co jsem potřeboval vyřešit. No ale pak se to musí spojovat. No samozřejmě, jak se točí ty kolečka, jak se tam nesmí dát tím způsobem, aby se točili proti sobě, to se pak zadře všechno, zastaví se to. A musí se to vyřešit zničením nějakého toho kola. K čemuž můžete využít bomby?
Ale když je nemáte, tak jste vlastně ztratili život, protože už s tím nejde nic dělat a můžete to jenom počkat, až dojde čas a ztratíte život, anebo asi zmáčknout escape a tím ztratíte život asi rovnou. No z těch věcí, co tam můžu používat, tak je tam ještě zaměřovač, tím se střelují právě ty pišišvůry, kterými tam žerou ty kolíčky. No mi musel sežrat zrovna ten jeden jediný, který jsem potřeboval. A potom jsou tam ještě ty voleje, na což jsem nepřišel, k čemu jsou. A mám dojem, že když jsem to hrál na arkádových, nebo na něčem jsem to hrál, ne, na arkádě, to nemohlo být. Já myslel, že jsem to hrál na Amize dokonce. Je to možný? To je blbost. Když se podívám na seznam her v Rotax, máme na Amize, tam tahle hra nebude. No já se nepodívám, no, teďka, když to mám spuštěný. A na web se dívat nebudu. No zkrátka někde jsem to hrál. A tam to bylo teda mnohem jednodušší. Tam si říkal, paráda, už to hraju asi hodinu, ještě jsem neumřel, tak to asi budu na prvním, jo. No. Tak jsem zjistil, že mi to odečítá body za ty kola, který se netočí na konci levelu, takže já jsem hrál sice hodinu nebo ještě díl. Hodinu a půl nebo kolik. A měl jsem pořád nízký skóre. No jenže... Dobře, takže pišišvoři žerou za kola, který se netočí na konci levelu, tak se odečítají body. Já musím roztočit všechny ty kola červený na začátku levelu, který se tam netočí, abych šel do dalšího, jenže těch levelů může být několik za sebou a ten čas mám společný pro všechny. Všechny ty levely, co jsou v jedné řadě. Takže to může být docela těžký. Ale je to vyladěný tak, že když je tam těch levelů hodně, aspoň mi to tak připadalo, takže jsou lehčí a když je tam třeba jenom jeden, tak je o to těžší. A tady je třeba v tom posledním levelu, kde jsem byl, bylo vidět, že jsem musel opravdu ty kola takhle cik-cak tam řešit tu cestu. Když to na začátku jsem mohl, je to jak mě napadlo rovně. Že jo? Ale tady byly mezery, který jsem musel překlenout vždycky těma dvěma velkýma kolama, abych se někam dostal, takže o to je to těžší. Potom je to taky těžší v tom, že když mi nechodí ty kola, který potřebuji, tak je musím dávat někam, kde mi nepřekážej a nezadřou mi to. A když tam už dochází místo, nebo tady v těch levelech toho místa je míň, tak už to taky začíná být problém. Ale jinak celkově bych řekl, že dobrá hra, ku podivu, lepší než ta, co jsem hrál předtím. Nevím teda na co to bylo. Protože tam nebylo to rozdělené na takhle, na ty světy, jako tady. Sice dobře, jo, je tam jenom nějaká kukačka, potom je tam svět a na konci toho světa, když ho dohraju, tak se tam objeví nějaká úplně jednoduchá animace. Ale i přesto to dost přidává do té hratelnosti. Že to nejsou furt jenom ty samý levely, jenom trošku jiný, furt dokola, bez ničeho. Ale někam to směřuje, něco dodělám, mám za to nějakou odměnu v podobě animace a pak jdu zase do jiného prostředí, takže to je parádní. To je v pohodě. A co bych tomu vytknul, to je asi jediná věc vlastně. A to je ten inventář, neboli to měnění těch zbraní. To je pakárna, když na to člověk nemá čas, protože to nefunguje nijak. Oni se to snažili asi vylepšit, protože to funguje blbě prostě. A výsledkem je, že to funguje blbě. Nebo ještě blbějš. A to je to, že já si tam normálně jezdím s tím kolem, který chci někam umístit. A když zajedu dolů do spodní části obrazovky, úplně jako ven z té obrazovky, tak se dostanu do toho inventáře, kde si můžu doleva doprava vybírat, co chci. A když si to vyberu, tak zase když z toho vyjedu nahoru, tak to teprv mám. Problém u tohohle je, že to zdržuje. Já když jsem někde nahoře v obrazovce, tak musím jet až úplně dolů, tam si to vybrat a pak musím jít zase úplně nahoru zpátky a použít to. A pak zase musím jít dolů a vzít si zase, že chci házet ty kola a zase zpátky. To je strašný zdržování, když je to na čas. Proto tam podle mě udělali to, že to jde zapnout i mezerníkem, že nemusím jezdit úplně dolů, ale když zmáčknu mezerník, tak rovnou už tam jsem a vybírám doleva doprava. A pak zmáčknu znova mezerník a mám tu věc. Jenže to má zase jiný problémy. Má to problém s tím, že je to hrozně pomalý, je to nějaký zabržděný, zpomalený.
Takže to není tak rychlý, že bych jenom zmáčk, vybral si, zmáčk, hotovo. Ne, já zmáčknu, teď se tam vybírám, ono to zpomaleně chodí. Zpomaleně, vlastně já si to ani nemůžu znova vybrat. Když zmáčknu ten mezerní, nebo můžu. To ještě vyzkouším. Ještě vyzkouším. Ale ještě k tomu popíšu tu druhou nevýhodu, která teda patří k té první. K tomu prvnímu řešení, že zajedu dolů a jsem v tom inventáři. Že když já tam nechci do toho inventáře jet, tak stejně tam někdy omylem zajedu. Jsem třeba dole u obrazovky, nebo omylem zmáčknu dvakrát, nebo prostě chci jet dolů. A místo, abych se zasek dole na tom obraze, tak vjedu do toho inventáře. A teď si tam přepnu něco, co nechci vůbec. Chci je třeba dolů a doprava a místo toho vjedu do inventáře a změním si to ty kola na něco jiného. Takže zase musím znova dolů, změnit si je na to, co jsem vlastně chtěl. A vůbec jsem do toho inventáře nechtěl, stejně jsem do něj zajel. No ale já teďka ještě zkusím. Vlastně mám myš. Si to musím zobrazit, abych to viděl. Ještě zkusím. Když do toho inventáře jedu přes ten mezerník. Jak z něj vyjedu? Já z něj totiž můžu vyjet úplně stejně nahoru, podle mě. A když zmáčknu ten mezerník, tak nevím, jestli z něj taky vyjedu. Myslím, že ne, ale uvidíme. Takže jsem tady. Nezajíždím dolů do inventáře, protože vidím, že je to daleko. Takže zmáčknu mezerník a jsem tam hned. Vyberu si, co chci. A zmáčknu mezerník a jsem zpátky. Dobře. Tak to funguje dobře. Jenže podle mě, když jsem v inventáři a dám nahoru, tak to taky z toho vyjede. A to už je komplikace, protože buď by to mělo fungovat jedním směrem nebo druhým. Že musím zajíždět do toho inventáře a výjíždět z něj. A nebo když do něj teda vlezu mezerníkem, tak aby když dám nahoru, tak jsem z něj nevylez. To mě hrozně mátlo. Tak když do něj vlezu mezerníkem, tak mezerníkem taky to mám potvrdit a vylít z toho s tou bombou. Jo, protože já vlezu do toho a teď já si vyberu něco a dám třeba i dolů a už to mám. Nebo kdyby se to nějak vrátilo na ty kola. Prostě je to takový zmatený hrozně. Hrozně to mate. Nejvíc používám ty kola, takže já si dávám kola. Takže třeba by se mi líbilo. Ale to je taky, to už je třetí věc, která by tam byla. Třetí různý přístup do inventáře. Kdybych si teda vybral bomby a teď zjistím, já je vlastně nechci, tak bych dal nahoru a tím bych z toho vyjel bez potvrzení. Tady je prostě komplikace v tom, že já zmáčknu mezerník. A teď si myslím, že to tím mezerníkem potvrdím a vyberu si to, což tak je. Jenže, když to nepotvrdím a jenom z toho vyjedu, tak to se taky potvrdí vlastně. Takže pak z toho je chaos. A když mi docházel čas, tak mě to opravdu vynervovalo. Protože já jsem si chtěl jenom přepnout bombu a nebo zpátky a hotovo. Ale ne, furt jsem tam zajížděl, výjížděl, přepínal, aniž bych chtěl. Takže to je taková největší překážka. Přitom by to šlo udělat jednoduše, já nevím. Úplně zrušit tady to zajíždění, výjíždění a nechat to jenom třeba na ten mezerník. Zase na druhou stranu je pravda, že když to někdo hraje na joysticku, tak nechci šát na klávesnici kvůli tomu, aby šel do toho inventáře. Takže zase na druhou stranu je potřeba myslet na to, že se to hraje na joysticku. No. A na joysticku s jedním tlačítkem do inventáře, jak zajedu. Těžko. Možná kdybych díl podržel, že bych se tam objevil takový... Zase blbý, zase myslím se rozpoznat, jestli díl držím, anebo jestli mačkám, že jo, abych to tam umístil, anebo jestli chci líst do toho inventáře. Takže nevím, jak to vyřešit, aby se nemusela mačkat ta klávesnice. A aby to bylo příjemný. Nebo nějak normální. A možná, kdybych tam zajel. Nevím. Možná, kdyby to nebylo tak pomalý, tak by to nevadilo. Nevím. Každopádně měl jsem s tím problém, s tímhle používáním toho inventáře. A komplikovalo mi to hraní. No. Protože já mačkám rychle. A tohle je maximální rychlost, tak ono se to přepíná. Prostě pomalý. Takže já bych chtěl vlíz do inventáře, když už.
dvakrát přemáčknout, vzít si bombu a jet pryč. Ale to se nestane. Já dvakrát zmáčknu a jsem pořád tamhle na tom zaměřovači. Protože je to zpomalené. Takže ta akce s tím inventářem, to je vlastně asi jediná nevýhoda, kterou bych tady viděl. Potom možná, kdybych ještě dál chtěl něco kritizovat, tak ty pišišvoři tam jsou podle mě úplně zbyteční a když vám můžou sežrat ten kolíček, který potřebujete, abyste to vůbec mohli dokončit, nevím, no. Já jsem myslel, že jsou tam kvůli tomu, aby překáželi a blokovali to, ten výhled. Což je asi nesmysl, že jo. No, tak nevím, no. Je to takový zbytečný. No, tamhle, hele, teďka tam hryže a sežral ten kolíček. Jenže tam byl zrovna takový, který může sežrat. No, a mě sežral zrovna ten, který jsem potřeboval. Takže za mě docela dobrá hra, logická. Pěkně hratelná. Na rozdíl od té, jak říkám, co jsem hrál předtím na nějakou jinou platformu, tam to bylo nudný. A ještě trošku mi tady nesedí to, že když ty kolečka dávám do sebe, tak někdy jsou krásně do sebe zapadnou. Jako třeba teď, tady krásně do sebe zapadly. Ale když je spojím nějak jinak, tak do sebe moc nezapadají. Ale furt se točí. Tady zapadají taky dobře. Já nevím, která to byla kombinace, ale viděl jsem to během té hry, jsem si toho všimnul, že tam do sebe úplně nezapadají a přesto se otáčejí. Což asi tady teďka nenakombinuju. No, tady všechny do sebe teďka krásně zapadají. No, tak já nevím, kde to bylo, sakra. No, tak jasně jsem na to koukal. Co bych tady mohl propojit? Třeba tohle. Tyhle do sebe asi moc nezapadají. Tady ty dvě, tyhle dvě stejný. A když to tady zapnu, aby se to točilo, jestli se mi to nějak povede, potřebuju to nejmenší. Tak, tady. Jo, tak tady. A že by to bylo ono. No, je vidět, že je to trošku tam mezera, no. Ale to je asi problém jenom tak ze začátku, když člověk není jistý, jestli to do sebe zapadlo nebo nezapadlo. Ale potom už je jasný, že tyhle ty střední kola takhle šikmo k sobě se dají spojit. No, takže to by bylo všechno k téhle hře. Budu to hodnotit jako průměr. Průměrná, v pohodě, dobrá hra. Ale samozřejmě nic super úplně. Takže já to vypínám. A přejdu na losování dalších her na příště. Narovnám si kameru k tomu. Tady to odstraním ze seznamu. Vyberu platformy. Odečtu jim posílení. Tak. Takže co to bude za platformu příště? To jsem na to zvědavej. PC Engine. Dobře. A z PC Engineu takhle ne, když se s tímhle naučím pracovat. No, tady už je to skoro čitelný, tam je málo her. To bude hra, která má název. Taito Chase Hakue. Tak to si myslím, že je taková závodní hra, ale střílí se tam z toho auta. Jede se dopředu, takže 3D, taková pseudo. A ono takových her je víc a teď nevím, která tohle to z ní bude. No, nevím, jestli sem budeme poldové nebo budeme antipoldové. No a ještě dva náhradníky, takže první náhradník. Dragon Saber After Story of Dragon Spirit. Dragon Spirit je letadlovka s drakem. Letí nahoru, střílí rovně, hází bomby. S
pomyslím. Tohle by mělo být teda něco po něm, jo, jako druhý díl. Možná jo, myslím, že něco takového existuje. No a druhý náhradník. Ninja Warriors. To bude nějaká plošinovka. Bojová, mlátící. Takže já když si tady zobrazím výsledky, tak tohle jsou výsledky PC Engine. Taito Chase HQ. Asi tím autem jedeme do nějaký základny, nebo co? Možná. No a potom dva náhradníci, na který určitě nedojde. Jinak tady se můžete podívat na tenhle odkaz, najdete tam seznam všech mých videí, je odkaz i pod videem. A můžete si pořídit nějakou odměnu ve formě posílení nějaký platformy, která se možná vylosuje častěji. Díky tomu případně objednat hru na přání a nebo to je asi všechno. No. A ještě byste se objevili tady pode mnou s tím odznakem. S nějakou novou věcí. No a já příště budu hrát na PC Engineu závody s tím autem. Doufám, že je to ono. Nebo nedoufám, je to vlastně jedno, ale myslím si, že je to ono. Takže to bude trošku střílecí a jezdící. To jsem taky nikdy moc vlastně dlouho nehrál. To jsem jenom někdy zkusil, takže tam budu zase objevovat nové věci. Tak to je fajn. A doufám, že to nedopadne jako tady s tou hrou, kde jsem objevoval novou věc toho voleje. A nakonec jsem ji neobjevil vlastně. K čemu tam ten volej byl? Já si myslím, že v té minulé hře, co jsem hrál někdy soukromně, s těma ten gear něco. Jak se to zase jmenovalo? Na to zjistím. Že je to strašně důležitý vědět, jo. Aha, já to nezjistím. No prostě ty gíry. Tak. O čem jsem to mluvil? Jo. Tak tam jsem taky nevěděl, k čemu ten volej je. Ale myslím si, že jsem na to potom na konci přišel, k čemu je. A už to zase nevím, takže to asi není důležitý. Ale mohl bych to třeba vygooglit. No jo, to bych mohl. Jenže. Já nevím. Moment. Podíváme se tady na Rotax, máme. Dáme si sem Gear. Gearworks. Že bych to hrál tady. Na Gameboyi. Asi to pamatuju barevný teda. To je blbost, tam jsem to asi nehrál. Ale jiná hra tady není. Ale že by se to jmenovalo jinak, no tak nevím. Tak asi tady jsem to hrál. Můžeme se podívat, jestli tam jsem. No nejsem. Tak se to musí jmenovat jinak, na něčem. Na nějaký jiný platformě se to musí jmenovat jinak. A nebo jsem úplně blázen už. Vím, že jsem to někde strašně dlouho hrál. Kvůli score. A námize to teda nebylo. A nebo se to jmenuje jinak. Nějaká takováhle záhada to musí být. Takže Gearworks se ještě tady vygooglíme, ať víme, k čemu je volej. Jestli se to dozvíme teda. Tohle si sem nedáme, dáme si to. Sem je to vlastně jedno. A co to píšu? Gearworks Oil. Co mi to zase hledá? Game. Zkusíme. Game Gear. Nějakou wiki by to chtělo, možná tam se to taky nedozvíme. To se asi nedozvíme, to jsou tajné věci tohleto. Game Boy, download. Wiki. Game Gear, ježišmarja. No to jsou prostě tajné věci, to se ani na internetu nedozvíte tohleto. Gears of War, to mě nezajímá, tam každej ví všechno, jo. Že se zmáčkne a tak se střílí, ale k čemu je volej?
To se tady nedozvím. Tak počkej, ještě dáme video game, aby to pochopili. Gears of War. Skvělá umělá inteligence. Opravdu se máme čeho bát. Zkusím přejít na Google. Až mi ta umělá inteligence najde to, co chci na internetu, tak se můžu začít bát, že nás ovládne. Gearbox. Skvělý. Je tady Gearbox napsáno? Není. Dáme to ještě do úvozovek, aby jsme mu pomohli. Wiki to evidentně nemá. Takže o tom nikdo nikdy nic nenapsal. Co bychom tam mohli ještě najít? Gearworks. On se to určitě jmenuje jinak. Což se nedozvíme, když to nemá wiki. Game Gear, Game Boy. Nějaká záda. Power Ups. To je blbost, ale můžeme zkusit. Už má to nenajde ani tu hru. Power. Up. Video game manuál. Hele, uvidíme. Vyžaduje tu Amigu 500 až 4000, blá, blá. Instrukce, nahrávací mě nezajímají, dejte disketu do disketovky, že jo, co na tom chcete mít za instrukce. Game menu, gramofon, to nám říká, co to dělá, ovládání hry, joystick nahoru dolů, se hejbeme nahoru dolů, ano, to jsem nevěděl, to jsem si měl přečíst nejdřív. Escape, zpátky na začátek levelu, ztratím život, no to jsem říkal, aniž bych to použil. F10 ukončí hru, dobrý ten, dobrý chmat. Olej, řekněte mi olej. Hele, tady jsou ty pišišvoři, šedivý pišišvor. Asi žere ty kolíčky, ale hnědej. Aha, no jo, už si vzpomínám, teď si vzpomínám. Skáče na šedivej, nebo hnědej skáče na ty kola a zkouší je zreznout. No, to se nám nestalo za celou dobu. A na to je ten volej potom, takže já jsem odehrál tři světy, aniž by zrezlo jediný kolo. No a už si vzpomínám, že v té hře, co jsem hrál předtím, kdysi, tak tam to taky bylo, že on to schnil. No. No takže to je všechno. Takže příště budu hrát Chase Hakue. Budu jezdit autem a střílet z něj. Doufám, že to bude ono. Že to nebude zase nějaký Tetris, úplně jiná hra, což se může stát. Ale myslím, že ne.